Loaded. Stand by. Are you ready? Stand by. If you are finished, I'm going to stand by. Are you ready? Stand by! Stand by! Are you ready? Stand by. If you are finished, unloading the shooting. Stand by. Tak to je zbytek. Já tam ztratil hru. To bylo bejně, nemaj. Akvárko, to mi destilované vody. A to má ani odpět, počítat, a je blín tam spodu. Ten baj. Já to dávám. Ready? Stand by! Stand by! Stand by! Je to, co dělal ten